Ahoj, vítejte pod víkem. Ahoj, dneska si rozbalíme hru Veselý kůník, za kterou stojí vydavatelství Blue Orange a na český trh ji přináší vydavatelství Blackfire. Jedná se o dětskou balanční hru, takže takovou zručnostní, určenou pro hráče od 4 let, kterou si zahrajete ve 2 až 4 a jedna partie nám zabere nějakých 10 minutek. Jedná se o trošku jinak balanční hru, než jsme zvyklí z jiných her, jelikož u jiných her přidáváte dílky na nějakou houpačku a nechcete, aby vám z ní spadly. U Veselého kurníku naopak budete mít houpačku na začátku plnou a postupně z ní budete oddělávat, čímž budete nabírat nějaké své body. No a zároveň ty dílky musíte oddělávat tak, aby ty, co jsou zbylé na houpačce, tu houpačku nepřevážily a všechno se z ní nesesypalo. Tak nebudeme otálet a jdem mrknout na to, co se ve hře skrývá. Co tu na nás kouká a koukalo vlastně už okýnkem skrz víko krabice, tak je první dřevěná slepice. Opět máme tu všechny komponenty dřevěné, jak už u dětských her bývá. No a každá slepička takhle tak má ze spodu hodnotu, za kolik je bodů. No a jdem se pojat do dalších balíčků. Tak, jsou trošku zalepený a izolepou. No a v prvním balíčku máme další dvě slepičky. Zase s bodama 3 a 3. Další slepička, tentokrát dvoubodová. Tak, pak tady máme takovou základnu, která právě bude tvořit onu houpačku, takže tady na tomhle oblím vrchu nám bude ležet taková deska, bidýlko pro slepičky, no a bude se to tu různě kolíbat. Tak, tady už máme jednotlivé žetony. Pěkně všecko dřevěný, barevný, malovaný, jednobodové. No a tady už máme o něco těžší, které mají body 3. Takže vlastně čím víc nám to bude převažovat tu houpačku, tak tím víc za to dostaneme bodu, když takovej dílek zvedneme. Tak, tady ještě další dva trojkový. No a jdem na další balíček, kde budou ještě 3 tyhle ty trojkový špunty. Takže tady ty velký válce za 3 body. Tak, další dvě slepičky, 2 a 2 body. Tak, tady máme pravidla. Pravidla máme dvoujazyčná. Takže tu máme češkinu a slovenčkinu. Zase dětská hra od 4 let, takže pravidla krátká. Takhle tak jenom na jedné dvou stránce.
Tak, odvlhčovací pytlíky tam byly pro dřevěné komponenty. No a to už je tady v krabici všechno, protože pomocnice nám tady vzala jednu tu nejdůležitější část, tu už nám vybalila taky, takže tohle je ta houpačka, která se nám bude houpat na tom podstavci. Tak a my se můžeme mrknout na to, jak se bude hra hrát. Takže nejprve vlastně všechny ty dílky, které máme, naskládáme na tu lavici. Tak, teďka vezmeme tu podložku. No a pokusíme se celou tu houpačku umístit tak, aby nám nic nespadlo. Takže uvidíme, jestli se nám to podaří nějak na začátek odhadnout. Tak a máme to, všechno nám pěkně stojí. No a teď už postupně hráči budou po jednom oddělávat jednotlivé dílky, slepičky a tím sbírat své bodíky. A zároveň musíme dávat pozor, aby se nám to celé nepřevážilo. Takže já si beru slepici trojbodovou. Také slepička šla pryč. No a můžeme tady, hop. Tak, takže se nám to nějak začalo docela nahýbat, ale zkusíme jít do risku a vzít tady ještě jednobodovou a celé se nám to sesypalo. No a to máme konec jedné partie. A teď už zbývá jenom sečíst skóre, které jsme nazbírali, s tím, že hráči, kterému to spadlo, který způsobil havárku, tak tomu se odečte 5 bodů. Což znamená, že já jsem si tady nastřádal 7 minus 5, takže mám bodíky 2. Kdežto má pomocnice, má 5 bodů, takže se stala vítězem. Jíla. No a to už je teda celý obsah hry Veselý kurník. My se s vámi tímto loučíme, mějte se krásně, hrajte hry, sledujte Podvíkem a někdy příště u dalšího videa. Ahoj. Ahoj.